jsme dneska do Ládví přivezli 40 dětí podpořených Českou olympijskou nadací, kteří se tady můžou zahrát beach volejbalový turnaj předvolované společně s olympioniky. Tak nejlepší je si asi zahrát s těma olympionikama, protože ty jen tak nevidíme. Naše poslání je vyhrát tohle. Jsem hodně bývalý olympionik, jsou to tak 3 roky, co jsem naposled stál na snowboardu. Ale tuhle akci děláme po 10., protože nám připadá, že to je dobrý. Ale letos máme radost, že můžeme dát víc dárků a pozvat víc sportovců díky partnerství s projektem Move Up. Jsem tady poprvé a hrozně mě to baví. Děti jsou skvělí a myslím si, že je to pěkný sportovní den. Já myslím, že podle mý vejšky je jasný, že ze mě žádný beach volejbalista nebo beach přehazován nebude, ale i tak si to užívám, tak je to něco jiného a takhle k síti se jen tak nedostanu, takže mě to baví. Já jsem tady správně, jak jsi říkal, už po několikátý, to znamená, že se mi ta akce líbí a je to strašně příjemný s dětma tady zahrát přehazovanou o Vánocích, je to prostě super zážitek sportovní, trochu jiný, než jsem zvyklý. Tak se těším, že tak udělat a zajímavou odpověď. Jiná perspektiva i pro mě, jo. A dobrý skutek před Vánocema teda? No já úplně nevím, jestli je to jako dobrý skutek, ale prostě přišlo mi fajn se jako na to připodívat. Vlastně asi jsem moc mladý na to, abych to uměl hodnotit. Ještě nemám jako dostatek životní zkušenosti. Zastanej tady.